Tak. Je tady pan Odvárka, je, takže jsme kompletní, tak se podíváme. Tohle je pěkný, pokud tohle bude na obalech cigaret, přestanu kouřit. Můžeme dál. Digitální detox. Mladé Jihokorejce léčí v táborech ze závislosti na internetu. To souvisí trošku s tím, o čem jsem před chvílí mluvil. To u nás tak nehrozí, protože řada mladých internet mít nemůže zatím. Dá? Lékaři z psychiatrie v Dobřanech fetovali, aby je práce bavila. Rozumím. Tohle je, prosím vás, pěkný. Tady je pan Ovčáček dneska. Už slavná figura, k tomu velmi vtipný popisek, je němý, vychovali ho srny. Jako, to mě baví. Prosím vás, Miloš Zeman Starter Pack, dobře si to prohlídněte. Doporučuji prohlídnout, co všechno je v tom Zeman Starter Packu. Nepřehlídněte tady toho peroutku, jo? To tam je taky. No a teďko, tady si dáme něco, co vlastně vůbec žádná sranda není. To je katastrofa a považuji to za krajně důležitý se na to podívat, jak paní učitelka cvičí děti, jak se budou ptát pana prezidenta. S panem prezidentem to vůbec nesouvisí. Ta paní učitelka a ty žáci, to je ukázka něčeho, co jsem snad nikdy neměl vidět. Prosím, podívejte se. Zvedněte ruku po jednom, protože víte přesně, jak máte učené pořadí. Potouhnete si, představíte se, řeknete své jméno a příjmení, Dan Odčenášek 2B, pane prezidente, a položíte dotaz. A takhle to vypadalo. Pane prezidente, vy sám jste již několikrát vyjádřil nebo... A ona to čte, že jo? Měl byste nám vysvětlit, proč televize, za kterou lidé platí nemalé koncesionářské poplatky, předkládá informace... No to nám stačí. To je něco strašného a jestli je tohle skutečně škola, jakože je, tak je to škola do pekel. Tak, to by bylo všechno.